soutěž, nebo to, aby se také někdo představili, abyste viděli také trošku jiné tancování, než je zrovna tradiční sport, standardní latinsko-americké tance. Na taneční parket přichází taneční kroužek Sarah a taneční skupina Sofia. Vedením Pavly Hocetové, která zároveň vymyslela i a nacvičila tuhle choreografii, se vám představí obě dvě tyto taneční skupiny a jenom název té choreografie je Ať to lítá, nebo jak to lítá. Thank you.
Bohdanskou, tanečník Jack Sam, tanečník Zbigniew Sofia, to společné koreografie s názvem Aktualita. Děkujeme. Rádi vám, já